Kousek, pojď. Pacha na ruku, jo? To máš jako u mě, že? Vatlačím tím mostem do toho kolena. Chytí si ten zámek nad tím, pojď. Pohyb trošku, jdem. Ležíš tam, tak? Pěkně. Vyhoď, vyhoď, si víš těsky, pojď. Pojď, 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 pojď. Tak, jde kol, zahodní kol, zahodní kol. Tak, více, za to vhodí. Schodil, jako kliště, jo? Tak. Si to, tak se k jeho hlavě, tak. Podlavu tu ruku. Zatahuj, Eriku. Tak. Stop. Dobrý. Jsem ten zákrok poslední neviděla. Tak.